pozvání jsem přijala, protože to je taková zajímavá story, zajímavý příběh. Já jsem v loňském roce vlastně natáčela videa do mého projektu Ženské cykly. A když jsem je natáčela, tak můj kameraman mě řekl, že si myslí, že tak do roka budu v show Jana Krause. A tak proto jsem vlastně dneska tady. Nemám vůbec, jako vůbec zatím netuším. Předpokládám, že to bude o mém projektu, takže že to bude o nás ženách, ale konkrétně vůbec nevím. Tak já bych se asi zeptala, jak třeba on sám to vnímá, tu ženskou cykličnost. Jestli vidí třeba, že se ženy mění v průběhu měsíce, nebo jestli má pocit, že jsou pořád stejné. Určitě, a musím říct, že jsem celkem unavená, ale těším se. Měla jsem takovou krušnou noc s dcerou, ale těším se. Jsem taková plná očekávání.